konečnou. Pokračujeme dál čtyřletými klisnami. Na kolbišti je připravená a bude startovat Rachel. V jejím sedle opět Zdeněk Žila. Český teplokrevník, dcera hanoverského Radegasta. Matkou Rachel je klisna Lace po Landprince. Klisna Rachel je v majetku Anešky Martinkové. Cíli tedy máme klisnu Rachel, tato na parkouru jednou chybovala. Já předávám slovo na kolbiště komisaři kritéria mladých koní. Viděli jsme silnou kobylu s dobrým odrazem, používání hřbetu. Jedna chyba, jednou dotknutí, jednou nám zakřižovala, jedce dobře poslouchala. Známky 8,3, 7,9, 8. Takže jsme nuceni odečíst dva body za chybu na překážkách, tedy konečná známka klisny Rachel 22,2.